Na první návštěvě vždycky začínáme nějakou jako anamnézu, takže terapeut se s tebou vlastně pobaví o tom, co vlastně děláš, jestli pracuješ na nohou nebo jestli sedíš celý den, aby měl nějaký kontext. Pak vlastně poté je prostě nějaká verbální analýza v úvozovkách, tak se přechází na diagnostiku na podoskopu, kde ten terapeut už když vcházíte do dveří, tak vlastně jako pozná, kde je jako problém, pokud ten člověk tam přijde takhle nějak prohlí, anebo vidíte, že má jako nohy do X nebo do Y, tak to vám jako dává nějaké indicie k tomu, kde asi jako ten problém bude. Nicméně podoskop je vlastně diagnostický nástroj, který jako slouží primárně vlastně k analýze chodidla, aby jsme zjistili, jestli tam je problém s podélnou klenbou, s příčnou, a vlastně na základě té analýzy tak se pokračuje už na cvičení. A to cvičení je vždycky na míru pro toho klienta, aby on za 3, 6, 12 měsíců odcházel s tím pocitem, že ty peníze, co nám dal, tak byly dobře investované, protože zdraví máme jen jedno. Není to jak auto, že zajdeme do servisu a oni tam vymění pneumatiky, vymění podvozek a bude to jak nový, musí se tomu předcházet ideálně vzniku těm problémům. A pokud už nastanou, tak se musí řešit a ideálně, tak jak u nás, ideálním pohybem a nikoliv vložkami do bot a dalšími vlastně jako berličkami, které neřeší to jádro toho problému, ale řeší vlastně až ten následek.